Tohle má ještě celkem dost, vole, zhlédnutí, kámo, 1500. Zje 100 000 rožků, ne jeden, vole, ne dva, kámo, ne 30, 100 000, jdem na to. Jestli se to dneska nešte. Co je? Dobrý. Čau lidi, moje jméno je... Počkat, vole, jo, ještě než se na to koukne, zvím, jaký dotaz je, viděl jsi toho Luckyho 7, to video na tebe. Jo, pouštěli jsme si to dneska. Nějaký příběhy od Maťa, nevím, kde je Maťo. Cityra, nevás vítám nového videa. Čau lidi, moje jméno je Cityra, nevás vítám nového videa, a tentokrát tu... Nebo to kurva zdržovat a jdem na to. Otázka od Matyho 003. Máš holku? Hárej, kámo, hárej. Máš rád cigány? To bude lepší. Až budeš super famous, vysedeš se na nás menší youtubery, co se s tebou bavili, než jsi byl famous? No, jasně. Kolik sníš denně rohlíku? Dneska jsem snědl 100 000. By the way. Chtěl bys nový iPhone 7? Je to skurvená sračka. Uděláš někdy nějaký soundcloud, že bys si to s tým hlasem rád poslal. To je lepší než ten minulej, jo? Ten druhý byl prostě top klasa. Tohle je tak prostě topíková klasa. Cože? Co jsem to řekl za sračku? Jdeme sledovat už videa. Víte co, dámy a pánové, já před váma zkusím něco zaspívat. Koukal jsi nějaký načí?